dramaturga Opavské kulturní organizace OKO Jana Kunzeho. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Jmenuji se Jan Kunze, někteří to víte, někteří ne. Působím jako dramaturg a kurátor výstav výtvarného umění. Před 12 lety, ano, mikrofon. Před 12 lety jsem stál u zrodu Opavské kulturní organizace. Já jsem se ptal tady, jestli to mám vůbec opakovat, ale bylo mi řečeno, že jo, protože ne všichni se známe. Dneska je to velká organizace, která spravuje tři budovy, kostel svatého Václava odsvěcený, který používáme na vážnou hudbu, výstavy, klášter bývalý, který se stal domem umění, a obecní dům, který má klub Art, galerii obecního domu, historickou expozici. Za těch 12 let se nám podařilo vybudovat tu organizaci tak, vlastně vznikala na zelené louce. Před 12 lety neexistovala, my jsme to dali dokupy ve 3 lidech. Dneska je ta organizace asi na 60 000 návštěvníků ročně. A vlastně všechny ty provozy nějakým způsobem dobře fungují. Já jsem včera, kdo jste tady byli, už naznačoval, že v Opavě se bohužel teďka děje něco, co spíš jako tu kulturu bude omezovat, ale k tomu se dostanu později. Působil jsem 10 let v nezřizované kultuře, pak jsem dostal teda lano do příspěvkovky a 12 let jsem budoval tady tuhle organizaci. Všichni tady víme, že kultura přispívá ke zvyšování atraktivity míst a posiluje jedinečnou identitu různých míst a lokalit. Můžeme zmínit třeba tady pražské festivaly, Letní Letná, Žižkovská noc, které už mají nějakou prostě svoji flow, Boskovice, nebo právě Bezručova Opava, nebo Trutnovský Církův. Můj pocit, nevím, jaký máte vy, ale já za poslední dobu cítím, že lidi dneska se chtějí do aktivit zapojovat. Je to velice dobře, protože podle mě ta kulturní aktivita je vlastně taková první občanská aktivita. A to je možná to, proč se potom někteří z nás, vůbec jsem nevěděl, že většina dostane i do politiky. Ta motivace jít do kultury, to máme asi všichni podobnou, je to nějaké zlepšování věcí kolem sebe, otevírání bran, vnímání a konečně samozřejmě propojování lidí. S tou politikou je to samozřejmě trošku těžší, ale věřím, že zrovna lidi z naší branže mají tuhle motivaci úplně stejnou. Samozřejmě jsou lidi, kteří jdou do politiky úplně z jiného důvodu. Na druhou stranu, já jsem si řekl po včerejšku, že ten příspěvek udělám i trochu kritický a navzpomínám si na všechno, co vlastně mi tady říkají kolegové za těch 20 let v kultuře. A všiml jsem si taky, že do té politiky často někteří z nás chodí proto, aby právě zachránili lokální kulturní projekty. Ne vždycky se tam všem chce, ale nakonec tam někteří z nás prostě musí. Lokální kultura v regionu, ale samozřejmě i tady v Praze, jako tvoří zdroj odstraňování problémů, které trápí obyvatelstvo a může podpořit i sociální integraci. Zase, všichni to víme. Nedávno jsem byl, určitě znáte Pražské centrum Plechárna, bylo mi řečeno, což jsem vůbec netušil, že na tom sídlišti, myslím, že to je Černý most, teda, nevím přesně, jo, že tam je snad 30% cizinců a že oni právě takhle s tím pracují a vytvářejí ty festivaly tak, aby se propojovali. To je ta ukázka toho. No. Včera... Promiňte, já jsem to měl jako připravené, ale tím, že jsem to celé přestrukturoval, tak už to není tak čisté. No. Včera právě pan náměstek Milan Němeček zmiňoval, že některé regiony využili, vlastně neškrtali ty peníze na kulturu. Já jsem tady zmiňoval včera, že bohužel v Opavském Slezsku se stalo přesně to, že politici využili covidu k tomu, aby naopak vlastně tu kulturu úplně seškrtili a měli nějaký
oporu a řeknou prostě covid, my za to nemůžeme, ale vraťte nám jako x milionů. Slezské divadlo teďka aktuálně bojuje se zrušením opery, nevím, jestli je to v našem ranku, ale určitě ať o tom víte. Primátor chce seškrtat o 30 milionů, což je samozřejmě pro divadlo obrovská částka, takže už asi tu operu neudržíme. Stejně tak je to opavská kulturní organizace, která má 3 obrovské budovy, 16 stálých zaměstnanců a asi 50 externistů a byly nám odebrany téměř veškeré peníze na kulturu a ředitelka říkala, že na příští rok, dokud jsem tam ještě působil, k tomu se taky dostanu, mám připravit snad jenom 3 výstavy, což mi přišlo tristní. To už je spíše jenom udržování nějakého chodu, protože moje zkušenost je taková, že lidi chodí na výstavy tak první 2 měsíce a potom už jako to opadá. Co jsem chtěl ještě kritizovat, nebo v čem měl být ten můj ta nota kritická, je především to, že pořád se tady bavíme, já jsem to i tady naznačoval včera, že politici mají jako se přiblížit té kultuře, že to máme víc komunikovat. Já jsem už v tomhle trošičku skeptický, protože samozřejmě jsou tady lidi, kteří na to mají. Nemusí být z nás, nemusí být z kultury, ale mají na to, aby měli ten nadhled a pochopili, jak ty věci fungují. Na druhou stranu ta politika stále láká spoustu lidí, kteří vlastně spíš se orientují na nějaké finance, dopravu, investice a kultura pro ně vždycky byla nějakým zbytným segmentem, který vlastně není potřeba řešit. Z toho vyplývá i to, že se často stává, že v kulturních příspěvkovkách jsou dosazováni lidé bez jako pořádného výběru. Jo? Nemají dostatečné zkušenosti. Já jsem byl za 20 let svědkem toho xkrát a vlastně většina mých nadřízených paradoxně nikdy neměla nic společného s kulturou. Moje předposlední ředitelka měla nechtové studio předtím, než se stala ředitelkou. Je to možné. No a takže třeba v Opavě se teďka stalo, že nám dosadili novou politicky paní ředitelku, samozřejmě bez výběrového řízení. Ta to začala čistit od spoda. Během 2 roků bylo nuceno odejít 8 zaměstnanců, včetně mě. Já mám teďka čerstvou výpověď pro nadbytečnost, což je dost paradoxní, protože jsem stál u zrodu té organizace a 12 let ji budoval. Tady ještě navazuju na to, že kdybyste někdo potřebovali schopného manažera kulturního, tak jsem tady 20 let praxe v neziskovém i ziskovém sektoru, teda nezřizovaném, jsem tady jen pro vás, přátelé. Jo, mám 3 minuty do konce, samozřejmě, že jsem nestihl vůbec nic z toho, co jsem chtěl, takže teďka rychle. Tohle přeskočíme. Jo. No, já jsem vlastně teda, co se podařilo, co se nepodařilo. Jo. Já jsem teda spíš v té fázi, protože v té politice jsem 2 roky, že se mi mnohem víc toho podařilo ještě předtím, než jsem tam vstoupil, z těch novějších věcí, z mého politického angažmá, hlavně narovnání a zpřehlednění grantového systému v Opavě, protože ten byl naprosto strašný a většinou si to přidělovali lidi, kteří v té komisi seděli sami. Jinak zakončím to teda tak, že považuji za zřizovanou kulturu za velmi důležitou právě proto, aby udržovala jako ten jakýsi alternativu, underground, tu nezřizovanou kulturu naživu, protože příspěvkovky mají ty peníze. Já neříkám o tom, aby jsme přepláceli umělce, sám to nesnáším, když si někdo řekne obrovskou částku, která potom jako není adekvátní, ale myslím, že příspěvkové organizace mají podporovat místní scénu, a protože si to finančně mohou dovolit. A super do toho vstupují třeba teďka jazzové kapely, které mají nagrantované turné a vlastně jezdí a nemusíte tolik platit, to asi možná znáte. Jinak tam těch příkladů spolupráce je celá řada. Úplně kromě festivalu Malé inventury, jazzových koncertů, jak jsem zmiňoval, podpora lokálních umělců, tak třeba úplně typická akce, kterou určitě všichni znáte a máte ve svých místech, je Zažít město jinak, kde vlastně, nevím, jak to funguje u vás, ale u nás jako příspěvkovka vlastně dává to zázemí technické a lidi si tu akci organizují sami. Takhle nějakým způsobem si myslím, že by to mělo fungovat.
Znova ještě na konci řeknu, že myslím si, že dneska je kultura víc než kdy jindy komunitní platformou a je dobré hledat nové formy prostě nějakých pořadů. No a jen protože mně se osobně teda zdá, že za poslední dobu je určitého publika, určité výseče publika jasné, že už jsou přesyceni všemi komerčními festivaly typu Colors of Ostrava nebo Beats for Love, byť jako přinášejí obrovské peníze do regionu, to je nespochybnitelné, ale všiml jsem si za posledních 5 let, že strašně vyrůstá malých alternativních festivalků v malých místech, kde vůbec nehrajou známí umělci za velké peníze. Zakončím to něčím, co jsem si napsal, aby to znělo dobře. Musíme zajistit, navážu na to, co jsem říkal včera, musíme zajistit, aby účast politiků na kultuře byla aktivnější a efektivnější. Musíme je dotáhnout na tady tyhle konference. Bylo by super, kdyby se to opakovalo každý rok. A vlastně vždycky jste se snažili o to přiblížit, jako dostat tady víc politiků. Ještě bych chtěl poděkovat Nové síti, která na scéně dělá obrovskou práci a taky právě zmiňované IDU, Divadelní ústav, perfektní. Děkuji vám moc, ať žije kultura. Děkujeme. Jan Kunze. Díky.